Je vidět, že ti kejžická voda tady svědčí. Nemám panáka. Já se úplně. Já
přišel se podívat. Helejte, děkujem, mějte se krásně. Na skle. Za rok, ať se ve zdraví sejde. No, nevím. Luce, já jsem taky dostala. Stoj to úplně na prdele. Ahoj do kamery, zdravím všechny z Pardubic, mám vás strašně moc rád, děkuju moc za pozornost. Jo. Hezká žena tohle. Masku. Tak kolikrát s tou fotkou, viděl? Sousedka moje tady! Že jo! Sousedku! I ví píše, když já spím. Den krasavice. Hele, můžu tady ochutnat? Ježiši Kriste. Chtěla, víte, co bych chtěla zahrát? Nezlobte se rodičo. Já si dám kouli do kafa. Yeah.